Sponzorem tohoto streamu byl úsporný balík CZ, který vám umožní poslat balík po České republice pouze za 128 korun, bez toho aniž byste museli chodit na poštu. Dále pak Highbike Morava s obrovským skladem špičkových elektrokol německé výroby, kde vám poskytnou VIP péči od testovací trati přes nabíjecí stanici až po skvělý servis. Ale taky producenti a patroni webu Tesláček.tv, TV, kde najdete celý záznam tohoto streamu. No, a teď teďkon, teďkon se pojďme podívat na nějakou ukázku z praxe. Tady to je Super Bowl. To je americký fotbal, který je nejsledovanější sportovní událost v Americe. Kdo to neznáte? tady tohle je konkrétně, co, to jsou, co si budeme ukazovat, to jsou čísla z roku 2020, to znamená, že tohle bylo těsně před začátkem covidu, protože to se stalo někdy v únoru, kde to v Americe ještě nebylo, kde to bylo až potom konec března, se to začalo, začalo jakoby rozjíždět. Takže v únoru ještě je všechno otevřený, takže i otevřený vlastně tenhle ten Super Bowl. A tady vidíte na levo je graf, kde vidíte sledovanost a je tady vidět, že v roce nějakých 2015-16 byl nějaký pík, kde je nějakých 115 milionů diváků, což, že jo, Spojený státy mají takhle z hlavy, myslím, že něco kolem 300 milionů obyvatel, takže tohle je v podstatě, jako se bavíme o třetině obyvatel, že sleduje tuto tu událost, jo, což je jako masakr, to je prostě neuvěřitelný, takže proto taky Super Bowl je vždycky jako nejdražší uh, reklama vůbec v Americe. Na tyhle, ty, na tyhle ty sportovní zápasy ten slot vůbec, ten slot jako v na ten zápas, je ten nejdražší, který můžete v tom reklamním prostoru získat v televizi a ty firmy se taky snaží tam ale předvádět to nejlepší, takže většinou vlastně ty reklamy tam dělají jako hollywoodský, prostě producenti hrajou tam hollywoodský hvězdy v těch reklamách a ty, ty reklamy vlastně produkčně stojí prostě jako rakety, jo. takže e, mimochodem, kdo z vás trošku, že, taky fandové třeba toho Appleu a a to tak na Super Bowlu vlastně byla poprvé uvedená ta slavná reklama 1984, kterou si právě nechal udělat Steve Jobs od Ridley Scotta, kde tam prohazovali, že to kladivo tím tou, tou televizí, takže to je přesně jako to je tenhle ta událost, kdy tohle to bylo. Napravo vidíme počet reklam na auta během Superbowlu a vidíte, že minulý rok se vlastně poprvé v historii stalo, že se v podstatě vyrovnal počet reklám spalováků na elektroauta, jo? nebo respektive stejný počet v podstatě reklám na spalováky jako na elektroauta byl minulý rok. Vidíte, že teda ty, ten počet ty reklam na ty spalováky jako brutálně klesal, No a tady jako ten rok 2020 byl zároveň jako nejdražší vůbec v historii, kdy ta reklama na ten Super Bowl jako za celou dobu vlastně stála. Jo? To znamená, že tam stálo 30 sekund 5 milionů 600 tisíc dolarů, což je zhruba nějakých 130 milionů korun. A pozor, to se bavíme o vysílacích právech. Jo? Nejsou tam produkční práva, nejsou tam vlastně peníze, kolik stojí ta reklama. A teď si trošku uděláme takový test, jako to ve škole bejvá, jak jste pozorní žáci a jestli jste vnímali jako na live, kde jsem říkal, kde jsou Tesla leři, tak jsem tohle říkal. Takže kam patří marketing, se počítá do variabilních nákladů nebo do fixních nákladů. Tak, dobře, děkuju moc. Je to hodně, hodně těsný teda. Nicméně fixní náklady vedou. To je vidět, že to jsou ty, kteří jako evidentně sledovali, sledovali ten můj stream. I když si řekneme, že to vlastně, že to vlastně tak úplně, úplně bejt nemusí. A proč? Jsem říkal, že ty marketing se počítá do fixních nákladů, protože to ve skutečnosti jako je pravda, protože vy, když uděláte reklamu a prodáte jedno auto, tak ty náklady na tu reklamu jsou pořád stejný, jako když prodáte jedno auto, nebo když jich prodáte 100 tisíc těch aut. Takže vy, když prostě zaplatíte ty produkční náklady, když zaplatíte ty, ty vysílací práva, když zaplatíte to tisknutí a tak dále, všechno možný, co se s tou reklamou je spojený, s tím marketingem, a výsledek bude, že prodáte jedno auto, tak prostě ty náklady jsou pořád stejný, ať prodáte jedno nebo, nebo 100 tisíc aut. Kde se to ale liší, je potom to, jak to počítají, nebo respektive jak si to pak následně rozpočítávají firmy. A to je potom ten rozdíl v tom, že když nějaký produkt vlastně rozjíždíte, to znamená, když ten produkt ještě na trhu není a on je novej, to znamená, je to nějaká novinka, tak vy musíte si určit, jako kolik teda té reklamy že jo, do, toho, do toho dáte, a ono se to většinou jako bere od toho, kolik je vaše očekávání že toho produktu prodáte, a nebo v obráceně, vy si řeknete, kolik já toho produktu chci prodat, tolik musím narvat do toho marketingu, tady právě je to, jak z jakého pohledu se na to koukáte, jestli je to od nebo od zhora. A tady je vidět, že Tady je zveřejněný, že vlastně ty automobilky potom ty výdaje, nebo respektive tohle jsou teda díleři, tohle jsou díleři, který výdaje na reklamu mají na nějakých 760 dolarů na auto u těch luxusních vozů a nějakých 630 dolarů na auto u těch, u těch jakoby, volumových. A je to proto, že potom, když už máte nějaký produkt, který jako otáčíte, který prostě, v který víte, kolik ho prodáváte ročně, tak se ta reklama většinou začne dělat tak, že vy, začnete dávat nějaký třeba procento nebo nějakou část právě z toho auta na tu reklamu a tím se dostanete do takového jako automatického kola, že ta věc vám vlastně sama začne na sebe vydělávat vlastně ten, ten prodej a začnete vlastně tím pádem jako financovat to z každého toho kusu. Takže v podstatě dá se říct, že jako správně vlastně obojí, protože mělo by se to brát jako fixní náklad, ale ve finále se to většinou rozpočítává jako variabilní náklad. Ono totiž jako tenhle ten variabilní náklad je komfortnější, jo, a dost často to dělají právě ty manažeři v těch nadnárodních firmách. Třeba moje bývalá šéfka byla jedna z nich, protože ono totiž tohle vás nenutí nějak přemýšlet, jo. protože v podstatě vy přenášíte jakoby tu zodpovědnost toho marketingu, přenášíte na ten sales. Vy řeknete, hele, vy jste prodali prostě málo aut, tak dostanete málo peněz jako na reklamu, nebo málo teda tím pádem se dá do reklamy, Jenomže tím pádem vy vlastně vůbec si nemůžete hrát s tím trhem. Vy vůbec teda jako neřeknete, hele, tady třeba ten trh se otevírá, se tady nějaký prostor, bylo by dobrý, aby jsme tu ty peníze dali sem, protože tohle to je nově vznikající trh, takže pojďme ho jako zafinancovat, pojďme ho zafinancovat z, nějakého, z nějakých prostě jiných peněz, že jo, a nebo jako z toho, z toho trhu, kde nám to jde, aby jsme to právě jako rozdělili. Takže tam potom je to o tom, že je to, to jsou to ty fixní náklady, protože vy ještě třeba ty věci neprodáváte a tím pádem to nemůžete takhle rozpočítat. Tady potom je další, že celý ten automobilový průmysl, že má teda Amerika, tak v Americe, že je průměr nějakých tisíc dolarů vlastně na auto. No a to se bavíme teda o celém tom, tom mixu, jako to znamená prostě vo, vo vlastně celým tom marketingovým jako rozpočtu, že to není jako jenom televizní reklama. No a teď se podíváme na reklamu na Audi e-tron, kterou vlastně dalo Audi na ten Super Bowl v tom roce 2020. No, jinak tady vidíte, že opravdu jako hollywoodský scénář, máte tady hollywoodskou hvězdu, že jo, z hry o trůny. Jo, tady tohle je taky dobrý, tady je ukázaná vlastně ta pumpa, je tady closing down, jakože zavírá. Jo, a jako by mávají těm tradičním autům. No, takže to byla to byla ta reklama, která běžela na tom Super Mimochodem, pozorní z vás si mohli všimnout, že běžela minutu, ne 30 vteřin. To znamená, že když se budeme bavit o Audi E-Tron výsledcích vlastně v USA, tak prodeje za rok 2019 byly 5369 kusů. Dvakrát 30 vteřin té reklamy je vlastně 11 milionů dolarů 200 tisíc za vysílací čas, není v tom ta produkční hodnota, znovu znova jako opakuju, jo, kde u takovýhle reklamy prostě hollywoodský, tak to mohlo být klidně prostě 100 tisíce dolarů až klidně milion, klidně za produkci té reklamy. A prodeje vlastně ten H1, to znamená první půl rok toho roku 2020, kde berem, že na to byla cílená vlastně ta reklama, tak je 2872 kusů. Takže pokud bychom brali vlastně jenom, jako kdyby vlastně Audi udělalo jenom jedno vysílání té reklamy, jo? což neudělalo, to mělo víc opakování, hlavně to běželo jako na víc místech, že jo? a hlavně taky samozřejmě Audi nedělalo jenom tuhle tu televizní reklamu, že jo? ale dělalo i v ostatní ten, ten mix, jo. Takže i takhle se bavíme o tom, že to je v podstatě jako čtyřnásobek toho průměru vlastně, co je, co je vlastně v tom standardu v tom automobilovém průmyslu. Jo. A tady se potom jako nemůžeme divit, protože tím pádem, jako pokud bychom do toho započítali celý ten mix, započítali bychom do toho všechny ty reklamy, které byly, započítali bychom do toho i tu produkční hodnotu, tak se velmi jednoduše dostanete na to, že vlastně Audi muselo utratit jako větší peníze, než to auto stojí. Což zase znova říkám, ve chvíli, kdy vy investujete do nového trhu, tak je tohle to jako možný udělat a jako spousta firm to dělá. Je to naprosto logický, když chcete jako urvat nějaký trh, který otevíráte. Ale potom, sorry, potom jako ta automobilka se nemůže vymlouvat, že vlastně, že jsou elektromobily jako, že nevydělávají, že jo. tohle je normální jako investice prostě do marketingu, která je jako normální v jakýmkoliv biznesu. A ve chvíli, kdy to takhle přepálím a kdy prostě na takhle strašně malý kus prodaných, na, na, takhle strašně malý prodaný kusy, jako udělám takhle obrovskou reklamní kampaň, tak je naprosto logický, že vlastně to jako bude stát prostě bambilion a že si ty auta jako na to nevydělají, že jo. Jo, tak tady je trošičku, jako jsem jenom chtěla, abyste jako pochopili, možná taky jeden z důvodů, proč ti automobilky říkají, že ty elektromobily si na sobě jako nevydělají, je proto, že jsou trošku jako zvyklí na ten tradiční jako marketingový přístup, jo? A ono samozřejmě vždycky je hrozně těžký jako změnit nějaké naše rutiny a to, jak vlastně funguje uvnitř ta korporace. A třeba jako upřednostnit radši dát prostě 100 000 za nějakou reklamu prostě do nějakého časopisu, protože prostě se to takhle jako vždycky dělalo, ale přitom, přitom vlastně najednou, když se takhle na to podíváte a když vlastně vidíte, jakým způsobem bohužel zbytečně vlastně vynaložený, když vidíte ty prodeje, tak je to trošku škoda. No. A když, když to vlastně srovnáme s tou Teslou, která vlastně Tesla Marketing Budget na tradiční marketing je nula, tak Tesla Model X, World Wild, teda tady bohužel teda nemám čísla jenom Ameriky, tak pro D prostě Q1 byly 6100 kusů, pro D2 Q2 byly 5300 kusů a tohle teda taky jsem jako jenom viděl dvěma S a X, protože Tesla nerozděluje. Ale pořád prostě pro nějaký takový jako zhrubý srovnání, tak tady vidíte prostě H1 toho samého roku, vlastně 11400 kusů a reklama v televizi 0. Jo a Jak je to jako možný, když prostě někdo do toho dává takovýhle bambiliony a někdo jiný vlastně do toho nedává nic, tak jak je možný, že vlastně to takhle jako dopadne, jo? tak to se vám budu snažit vlastně dneska vysvětlit. Tesla Gigafactory Shanghai. Vypadá to, že začne stavět vlastně recykrační jednotku na baterie. Gigafactory Texas spouští projekt, který se jmenuje Project Bobcat. No a pak tady máme Cybertruck, kde líklo jeho UI. No a pak tady máme další update na Full Self Driving, kde Musk dává opět update. Teď se podíváme na něco, čemu říkám jako tradiční marketing, protože to je vlastně to, co tady bylo do té doby, než přišel digitální marketing. Co to jsou teda vlastně ty tradiční média, co jsou ty jejich vlastně nevýhody, proč se tohle to děje jo, v tom, v tom, jako marketingu, že je ten přechod do toho digitálního. Proč vlastně to dělají, že, že cílej vlastně jako na tu Teslu, jo?